to zhruba bude tak nějak rok a kus, kdy Minecraft vážně přišel mi kámo vkus. Tehdy vyplesklý jsem byl z toho, co všechno se tu dá. Vyhrála si totálně moje tvořivá nálada. Měsíce plynuly a s novejma updatama hra nebyla to stále ta samá. Furt samý nový věci a pěkně hustě vymakaný. Žádný stereotyp, tohle mě prostě kámo furt baví. Minecraft je jedna z těch mých životních her, i když kdo říkal, na to kámo fakt už ser. A to grafiku z roku 1 a je to vohovně. Těžko já vyjádřím, proč mě to baví slovně. Můžu hrát to volně, jsem tam totálně free. Kdo kdy Minecraft hrál, tak tohle vážně moc dobře ví. Přijdeš si na svý, ať si totálně jakýkoliv, co lidi dokážou postavit, to vždycky mě skolí. Člověk tady něčemu věnuje svoji víry, a když udělám tu něco, co se mi líbí, tak radost potom ve mně kvůli tomu sílí. A jestli se ti náhodou Minecraft nelíbí, tak je to v pohodě, máš jiný vkus, jiný styl. Vůbec bych já byl, kdybych totiž byl snil, jak bych tě zbyl, protože nemáš skill. Protože by se ti Minecraft nelíbil, je to v cajku, každýho z nás baví něco. Mě třeba Minecraft, protože lecos můžeš postavit, vlastně než lecos, tak úplně všecko. Jedno jestli jsi dospělej puberťák a nebo děcko. Čau. Jak se máme? Dobře. Minecraft dáme. Tak jo. Mám tu real, no tak co si uděláme? Vykraftím lopatu, OK. papa krumba. Pření návratu jsem navždy Minecraft hráč. Jak se máme? Dobře. Minecraft dáme. Jo. Mám tu real, no tak co si uděláme? Vykraftím lopatu, OK. papa krumba. Super. Pření návratu jsem navždy Minecraft hráč. Já jsem ředitel vápenky a polo polo. Minecraft hraju multiplayer a nebo jenom tak solo. Ráno, odpoledne, v noci, ale nejvíc večer. Včera nehrál jsem tak jsem celý den probrešel. Survival, creative a nebo adventury. Minecraft ten nápsal byl dán z hůry. Duže času na Minecraft, bohužel nemám fůry. Pač bez Minecraftu mám totiž noční můry. Ale já si možná přeháním to, že není to zdravý. Prej není to pravý, moje matka mi tu praví. Ta ví, co její syn by prý dělat neměl. Však rozpor kvůli tomu kupí se ve mně. Já můžu jít na konci nebo se opít do hospody, ale když děláš to moc často, tak pak vznikají neschody. A taky mu lepší sedět doma a Minecraft rozchodit, než nedej bože koupit a hrát nový Lego schody. Sorry kámo, tenhle for jsem sem musel dát. Chci říct než co, tak jak je důležitý budeš hrát. Všechno má svoje kompy, hospody nevyjímaje, ale momentálně moje srdce pro Minecraft víc taje. Takže jestli tě Minecraft baví, tak pojď si ho se mnou dát. A až se zase někdo příště bude znova ptát, co na tom vidíme a proč u toho strávíme svůj čas, odpověď je, že to je věcí každýho z nás. Znáš ten pocit, čas od času se to stává, jak nějaká ta činnost něco víc si dává. Tak momentálně je to Minecraft pro mě, když tvořivě se můžu dotknout na svědomě. Čau. Jak se máme? Dobře. Minecraft dáme. Tak jo. Mám tu real, no tak co si uděláme? Vykraftím lopatu, OK. papa krumba. Pření návratu jsem navždy Minecraft hráč. Jak se máme? Dobře. Minecraft dáme. Jo. Mám tu real, no tak co si uděláme? Vykraftím lopatu, OK. papa krumba. Super. Pření návratu jsem navždy Minecraft